No tak pojď. Ale já to vypiju, ale nebude mi to pořád. To nevadí. Šobíško, tak pojď, hele, Šobíšek exuje. Šobíšek exuje, hej! My ti to odstartuje, my to na stůl. My ti to na stůl, my ti to odstartuje. Šobíšek exuje. Tři, dva, jedna, tak pojď. To je neskutečný. Šepáne, vole, záchytka. Yes! Hej, píče, klobouček. Ty jsi fakt demen. Ty vole, ale to je suše, vy máme hejkat nebo? Ještě 8. Kolika si chupá? 12, pej. Vybruješ ho. Generál Lauro jede skrz vesnice, generál Lauro jede skrz vesnice. Stoj! Koho? Patrola! Jaká? Vojenská! Kdy vede? Ženská! Jaká je? Prsatá! Haričura! Prsatou, prsatou, tu já mám výročí, prsatou, tu já mám rád, já jí pomiluju, ona zase mě mě mě, že je prsatá, trápí srdce mé, generál Loro jede skrz vesnici, generál Loro jede skrz vesnici, jede skrz vesnici, baví louček, generál Loro. Je přes vás. Stoj! Kdo tam? Vojenská! Kdo jí vede? Ženská! Jaká je? Oholená! Oholenou, oholenou, tu já mám nejradši. Oholenou, tu já mám nejradši. Pomiluju, ona zase mě, že je oholená, trápí srdce mé. Generál Laudon jede skrz vesnici, generál Laudon jede skrz vesnici, má bílou čepici, generál Laudon jede skrz vesnici. Stoj! Kdo tam? Kdo jí vede? Jaká vojenská? Jaká je? Ženská. Polita. Polita. Politou, politou, tu já mám nejradši. Politou, politou, tu já mám rád. Super. Já jí pomiluju, ona zase mě vyně, že je polita, trápí srdce mé. Generál.